Sere mě tenhle ten svět a moje skrbená zem, sere mě, co jsme to zač, říkám, že to jdem, serou mě zmrdí, co lžou, a proto děkuji všem, co denně bojují s ohněm pro tuto zem. Víme, že si stejně jako my přejete novou nahrávku dalších Kokohymen a Protest Kungů. Víc jak 10 let jste s náma a to není o pár mejdanech, to už je kurva kmen. V srpnu 2015 na utajeném místě nahrajeme a zároveň na video zaznamenáme nejsyrovější nahrávku naší historie. Srdce mé hoří! Srdce mé hoří! A tepe plamenek, srdce mé hoří! Jenom vy nám s tím můžete pomoct, navíc několik vyvolených může být přímo u toho. Víme, že máme skvělý, chytrý, oddaný fanoušky. Víme to proto, že nám vás závidí ostatní kapely. Víme to proto, že vás neustále přibývá na našem Facebooku, a to i přesto, že jsme téměř 2 roky spali. Víme to proto, že nás dokážete podpořit doopravdy, nejenom zasranýma lajkama, ale ne abyste je přestali dávat. Chodíte na naše koncerty, koupili jste si 1000 našich CDček, další 2 miliony nastahovali, koupili jste si už 2 nákladňáky našich triček a mikin. Kurva díky za to, že jste a že jste tak štědrý. Dlouho jsme mlčeli, až zapomněli jsme svou řeč. Na poli v polomech cedili svou krev. Syny své dávali králům do vojen. Za noci potají, matky pro ně plakaly. Vzpomeňte si, jak vám naše tracky pomáhaly, třeba s vaším smutkem, jak vás provázely životem. Jsme hrdí, že jsme vám mohli pomoct. A teďkon pomožte vy nám. Dokažte nám, jak moc jsme pro vás důležitý. Dokažte nám, jak moc chcete nový Kokosongy. Nikdy jsme vás nepotřebovali víc než dnes. Podpořte náš projekt Rituál, Kmen a Srdce a Kmen na Hit-Hitu a buďte toho všeho součástí. Tak jsme tady, nasranější než dřív, rodina proti všem a všichni proti nám. Tak jsme tady, vyjme ten klen ve chlív, oklep si zdradl, tekla sválíme chrám. Jsme nabitý energií a děláme nový songy, nahrajeme je naživo pod širým nebem. Jenom pro vás syrová, živá videodeska. Světla, projekce, scéna, ohně, to vše je potřeba k rituálu. 2 roky příprav, 1 ostrý pokus. Podpořte nás a společně dosáhneme na tenhle neuvěřitelný sen. Zrodí se rituál. Kam nás odnese vítr, kam nás donese proud, tam kam může jen voda. Kam nás odnese vítr, kam nás donese proud, až tam.